Takže čau čau lidi a vítejte u dalšího pokračování ze hry Kingdom Come Deliverance. No a v dnešním díle, na začátek, bych chtěl zhrnout, co všechno jsem dělal za kamerou. Je to poněkud víc, ale nejsou to v podstatě to nejsou žádný jako nějaké velké příběhové nebo takové nějaké potřebné změny. Tak jedna z nich je například, že šel jsem sem zkontrolovat, jestli se uzdravili v těch mrchojedech po tom podání toho léku a žijou, jo, což je super, takže jsem ten úkol splnil úspěšně, přežila to ta vesnice tady. Mrchojedy jsou v pohodě. Potom dále zajedeme do Přebyslavice a jak jsem říkal, že to budu postupně ukazovat, tak já jsem zjistil, že ono stejně, ale překážka ne. Kobylo, pojď sem. Že jako to není, že to, já si myslím, že to je nějaký jako třeba, že tam budou nějaký větší cutscény a také věci, ale ono vůbec. Tam prostě doslova jenom vždycky přijdete, zaplatíte peníze, potom tam bude, tam proběhne takový jako střih, dejme tomu, a na obrazovce, za pár dní se objeví na obrazovce a potom jako už uvidíte, jak je ten barák postavený v podstatě. Jo, to je všechno, nic víc. A tak jsem nakonec všechno postavil. A na konci byla doslova jenom cutscena o tom, že tam přišel divíš, poděkoval, že to, jsem to postavil, že je to super pěkný, hezký a to je všechno. Jo, nic víc se nestalo v podstatě. Nic víc se nezměnilo. Takže v podstatě Přebyslavice jsem celý postavil už. Jsou celý postavený, hotový, dokončený. Tak se můžeme tady podívat, jak to teďka tady vypadá. Zároveň jsem si dohledal, že já v podstatě do těch Přebyslavic můžu nazvat ty lidi z té skalice jako takový ty známější. To jsem třeba v těch questech potkal někdy. Tak právě jsem je sem nazval. Třeba toho Kuneše. Tak toho jsem sem napozval. Konec konců se za ní můžeme zajít tady podívat. Jestli se mě to teda načte dneska ještě, protože občas mě ty loadingy tyhle hry fakt fascinujou. Snad jo, jako, no výborně. No, tak vidíte, tohle jsou Přebyslavice. Celý toto. Most, ten už jsme myslím dokonce, ten si myslím, že jsme ho dělali na video, ale nejsem si jistý. Tady máme stráž, ne, strážnice, toto je strážnice. Myslím, že se tomu tak říká. Je tady kolbiště s cvičitelem, můžu tady cvičit, šerm a takový. A tady myslím, když dojedu, ano, tak tady je střelecký tady jsou cvičiště na střelbu. Tak, tady to je myslím pekař. Jo, definitivně, tady je pekař, no jasně, podle toho. Tady pekárnu teda mám. Tady je včelař, ten vydělává velký peníze. Pak zde mám spodu. Tady právě jsem nazval pár dalších lidí. Například tady mám právě Fricka a Matouše. Potom Adama, což on byl bratr té šenkýřky v Skalici. Tak teďka tady je hospodský, jsem ho sem pozval. By se držel řemesla. Tak, potom tady mám. Tady je šermíř. Mám šermíře. A toho jsem sem pozval, to je mečíř ze Sázavy. To je ten, co mě v podstatě udělal ten meč královny ze Sáby, co jsem taky mezi za kamerou se sbíral, protože to taky v podstatě není nic jako. Jako, co vy tady řešíte, hoši? Jen tak? Co jsem o něm zaslechla, tak je to prej pěkný škudlil. Jakože to taky nebylo nějak příběhově nějak závažný nebo tak. To v podstatě bylo jenom zase podzbír ukradnout různě podobně po domách různým lidem, těm kovářům a nějakým zbrojeřům ty věci. Ale jinak taky nic.
Potom, tady to je součástí rychty, tohle je rychta, už nejsem ve stanu. Tady mám zahrádku, myslím, že se dokonce na ně můžu něco zasadit. Nebo tady, ne, tady mám ty bylinky, tak tady mám bylinky, co si můžu naškubat. Vevnitř na rychtě mám dokonce. Konec konců se můžu zajít podívat. Tak tady mám alchymistickou dílnu, tady právě. Tak tady můžu dělat lektvary. Jo, tady mám trochu k tomu. Mhm. Tak tady mám dílnu. Tady to je taková jako stodola, dejme, no stodola, prostě takový boční zařízení k tomu. Tak tady je taková ta hlavní místnost, tady je Martin, většinou se dává ten stavbář, no a tady se můžeme pojít do ty knížky. Jak můžete vidět, tak tady mám všechny, jako ty, kolik co stojí, kolik jako vydělávám a tak, nejvíc vydělává hospoda, jak můžete vidět, pak pekárna, kovárna taky vydělává velký peníze. Takže teďka vydělávám 1780, mám 69 lidí, reputace 100%. Jo, takže takhle to teďka vypadá už vlastně. Jo. Tady jsou ty, kolik co stálo. Tady jsem si musel vybrat mezi řeznictvím a pekárnou, tak jsem si vybral pekárnu. Tady jsem si musel vybrat mezi stájí a potom strážnici, já jsem si dělal tu strážnici. Staje ty úplně nepotřebuju. Kupecký dům, tam se kupují ty materiály, to všechno mám, hospodu mám, všechno mám. Tak, potom tady mám. Tady je v podstatě taková, dejme tomu, dalo by se to nazvat kuchyň. Potom, když dojdeme na vrchního patra, tak tady spí, dá se říct, služebnictvo a tady je moje. Moje a Martinova místnost, tady tohle je moje postel, tady spí Martin, lokátor, že jo. A tady mám schody dolů, až mám, tak. Tady zase takový dřevník, nějaká stodola, další dřevník. Tady kostel, ten je opravený už, celý, že jo. Tak, tady, ty jsi co? Sedla, mhm. Tady dřevěná věž, nahoru k zvonu. Tady kamenný to, takhle pěkně. Tady je tam. Kazatelna, myslím. A tady je oltář taky novej, že jo, koupený to všechno tady. Tady si můžu zaplatit odpustky, což si v podstatě to myslím znamená to, že já si to zaplatím. Myslím, že v žádném z měst pak už nebudu nějak trestně nějak stíhaný, myslím, no. No, každopádně, ještě zajedem. Můžeme zajet do dřevorubeckého tábora. Ten je úplně na kraju, ten je tady. Tady, úplně bokem. Takhle bych tam měl být, jo, tady, tady, takhle, tak. Mě tamhle, tak tam je dřevorubecký tábor. Čekal jsem, že tady třeba budou i nějaký jako hradby okolo. Takový ty nebo hradby, palisády aspoň. Čau Kuneši, tak co, jak se dělí zamlouvá? Tak co Kuneši, jak se ti v naší vesnici líbí? Vesnice, jo? Prděl světa. Ale aspoň mě nikdo neotravuje. Teda až doteď. Ty brďo, já ho sem vezmu zadarmo. Má prácu, vydělává si. A nadává, ty kráso, ty brďo. Malina, je to ten další, co jsem ho nabral. No dobrý, no, tak to mám teda v tom případě. To jsme teda prošli Přibyslavice, my jsou teďka hotoví. Vlastně teď už vlastně oni vůbec neprodělávají, teď už vydělávají, jak jste viděli, 1700 denně. Takže už bych teoreticky neměl mít teďka nouzi o peníze, vždycky než tak si sem zajdu. Ty truhly se to generuje furt. No, co se týče úkolů, tak vedlejší mám furt zatím jenom tu knihu, což teďka neseženu. Tady ty aktivity to můžu udělat, no ten tábor to nevím. Tady to je furt, ten Aleš tam ten furt chce nějaký maso, takže to jenom kdybych neměl peníze, tak mu třeba můžu donést. Tady Máchal, ten taky není potřeba. Takže v podstatě teďka zatím můžu furt poškračovat hlavní dělový lince, protože tady nic jako většího není. Tak zajedem do Mrchojet. Zpátky. Přibyslavice jsou teda dobrý, jak jste si všimli. Vybudovaný, splněný všechno.
Já jsem teda od toho DLCčka čekal trochu víc, jako jo, nebudu vám... Budu vám hát, čekal jsem od toho mnohem víc. Až jenom, že v podstatě... Stojí to hromadu peněz a vlastně nic z toho není, jenom taky peníze. Žádná pořádná cutscena tam není. No takže, jako... Asi jako špatný to není, že jo, nestojí to tolik to DLCčko. Zvlášť teď, možná když to bylo úplně nový, tak to stálo víc, ale teďka už to moc nestojí, tak jako... Asi to jde, no, za tu cenu to asi jde. To je tam asi spíš, to DLCčko je tady primárně právě kvůli těm penězům, protože že jo, někteří hráči třeba nejsou schopni úplně získat jako tolik peněz jako normálním způsobem hry, tak vlastně zženou jenom určitou částku, za to opravijou určitý budovy, to jim vydělá potom postupně nějakou částku, po nějaký době třeba avkování to prostě jako vydělá ty peníze na další rozšíření té vesnice, no až je to pak postavený a má to plnou tu produkci těch peněz, tak je to jako skvělá možnost při jako vydělku. Když právě někteří jsou, co nejsou třeba schopni ty kempy s banditama vybít a tak. Kámo, ty jsi teda odvážnej tady, že spíš takhle v lese tady. To teda koukám na tebe, kámo. Pracku. Chvála Kristu, s čím jsi za mnou přišel? No? Co to je nebezpečí na cestách? To je asi nějaký další úkol. Události mrchojedech. Mrchojed, pane. Jak to tam vypadá? Všichni jsou zdraví. Přivedl jsem pomoc z kláštera. Bratra Nikodéma a Johanku ze Skalice. Naštěstí dokázal Nikodém tu nemoc vypudit. Sláva. Aha, tady chyběl trochu dubbing. A jak to vypadá s tím zácem? Vyslechl si ho? Ten se nakazil taky. Kruci. A přežil? Naštěstí přežil a vyslechl jsem ho. Co si teda zjistil? Přímo on vozil peníze do Přibyslavic. Padělky dostával od kupce Menharta. To mi nic neříká. Mně taky ne. Ale vím, kde si peníze předávali. Je to kousek od Rovné. A ten kupec by tam měl touhle dobou čekat. Výborně, Jindřichu. Vydáš se tam a toho kupce zmáčkneš. Tahle příležitost nám nesmí proklouznout mezi prsty. Neodcházej, ještě bych s tebou chtěl o něčem mluvit. Měj se. Aha, no, jsem tady, no. Nesklamal jsi mě. Nic proti Bernardovi, Bořkovi nebo komukoliv. Ale nikdo z nich by nezjistil tolik, co ty. Alespoň ne bez mučení nebo bytí, ale to stejně nezabere vždy. Jsi hotový dar z nebe, Hochu. Děkuju, pane. Zjistí, kdo za tím vším stojí a tě můžeme rozprášit. Ano, pane. Pane. Co pak? Někdy si říkám, k čemu to je. Proč to Bůh všechno dovolí? Všechno to vraždění a pomsty. Pořád dokola. To je těžká otázka. Já sice nejsem mistr věrouky, ale už dávno by došlo, že jestli to vše má nějaký smysl, pak ten, že je to zkouška. Život to je jedno soustavné řešení problémů. Čím víc problémů vyřešíš, tím lepším člověkem se staneš. To mě nikdy nenapadlo. Jen se podívej na mazánky, kteří v životě nemají žádné starosti. Třeba mladý pan Ptáček. Nechci vidět, co bude, až začne sám vládnout. Život nás zas a znova staví před nové zkoušky a naším úkolem je najít v sobě sílu jim čelit. Takže, teď běž do Sázavy a vyřeš to. Tak to bylo teda velký. Polehni se, pane. Takže běž, vyřeš to, nazdar. To je teda super, jako opravdu. Tak dík, no. Co ty jo, oni dali prachy, 370, kolikrát jsem jich dostal? 372, dvakrát, jo. Ještě počkej, ještě jsem třeba chtěl přejít si ještě něco. Službám, pane.
Ano, Indro. Hučmistr Fejfar žádal o muže, na kterého je spolek. Hučmistr? Jde o Skalici? Nepřímo. Mistr Fejfar má zlé tušení. Řekl bych, že tě do Skalice... Opravdu může být... Všechno jde vystavět znova. Všechno až na člověka. Ale to teď... Podrobnosti ti sdělí Hučmistr Fejfar? Jistě. Kde ho... Kde? Měl by být někde na Pirkštejně, pokud neodcestoval něco řešit. Tedy děkuji. Hodně štěstí. Hodně štěstí. Mhm. To jsou dva jako hlavní... Ne. Průzkum dolů. Jo. Není všechno, co se třpití. Zajet se pojat na místo předání. A počkej, ty chceš ještě toto, nebezpečí na cestách. Můžu se na něco zeptat? Samozřejmě, Jindro. No. Myslel jsem, že když jsme vyhnali bandity z Přibyslavic, budou cesty třeba bezpečnější. Ale... Chceš kritizovat svého pána? A co bych podle tebe měl dělat? Řekni. Tak jsem to nemyslel. Jen mě to překvapilo. Buď v klidu, chlapče. Jen si s tebe utahuju. Stav mé posádky je totiž tristní. O většinu mužů jsem přišel ve Skalici a ti, co mi zbyli po Přibyslavicích, sotva stačí na to, abych strážil cesty a patroloval po kraji. Aha. Tedy neměl jsem. Vlastně jdeš jako na zavolanou, Jindro. Nedávno jsem oslovil svého starého známého, pana Kona z Rychvaldu a jeho družinu, aby mi pomohli. Sice jsou to vesměs bývalí zločinci, žádní vznešení rytíři. Promiňte mi tu troufalost, ale žoldáků je dost. Určitě najdete nějakou skupinu. To ano, chlapče, ale podívej, rád bych ti řekl, že jsem oslovil pana Kuna. Kuno to udělá zadarmo, protože mi dluží laskavost. Chcete... Ano, ale nejen to. Kunovi jsem řekl, že mu pošlu průvodce. Ve skutečnosti ale nahlásíš se v jeho táboře, budeš jezdit s jeho družinou na hlídky. Mhm. Čím je ti zavázán? Zachránil jsem ho kdysi před oprátkou. Takže docela velkou. To zní zajímavě. A co se stalo? Ať ti to poví sám, strávíte spolu dlouhé hodiny v sedle, tak bych tě nerad připravil o rozptýlení. Ale jedno ti řeknu. Zdá se, že ho můj čin inspiroval. Většina jeho družiny totiž také neměla ke Katovi daleko. Jo tak. A kde je ten Kuno? Kuno je poslední pán z Rychvaldu, jeho rod schudnul a tak se vydal cestou žoldnéřského řemesla. Jak už to tak u schudlých pánů bývá. Pokud se tedy nedají na loupení, i když někdy to vyjde téměř na stejno. Jinak je to nesmírně zábavný společník, ale jako žoldnéř, řekněme, že má k řešení některých záležitostí poněkud osobitý přístup. To nezní moc dobře. Zase tak hrozné to není. Jen je mu potřeba občas připomenout, co se sluší a co ne. Dobře, tak já se u něj nahlásím. Výborně. Kuno rozbil tábor mezi Ratajmi a Ledečkem. Může odtamtud dobře pokrýt celý kraj. Hodně štěstí, Jindro. A dávej na sebe pozor. Budu, pane. Díky. Bůh tě opatruj. Nový quest prohnilá banda. Dostav se do Kunova tábora. No, každopádně, já bych asi prvně šel do toho, udělat ten průzkum dolů, quest. Počkej, asi koně. Tady je. Pro teďka to je totiž DLC quest toto, ale tak můžeme ho klidně udělat, jo. Tady je další samopší DLC quest, to ani nevím. Tady další, jo. Tady další. Hele, úkol a i zároveň nový quest. V Ratajích. Takže na Pirkštejn. Jedem za Hoďmistrem, tady je Kunův tábor. Že bych to ještě vzal. No, to ještě nechám zatím, až si budu jistý. Tam, že nikdo nepřepadne. Mají to rádi přes nás přece přepadávat. No jasně, naštěstí ús. Ono třeba, když splním ten quest prohnilá banda, tak se třeba zmenší pravděpodobnost tady toho krádání. No, uvidíme. Tak už tam budem, pěkně jedem. Kozmedem. Rataje, o, přátelské rataje. Tak. Dobrý den, hoši.
Já jdu za hoďmistrem. Zároveň tady mám ten quest, to je od koho? To je od někoho, kdo ještě spí, chápu. Jo, on tam leze tady ten uhní. Aha, tam je zamčí, no. Já půjdu nahoru, tam už jsou jen hradby, ale... Ne, nejsou, jsou tam vlastně ještě tady. Tady se dostanu. Je od ptáčka mám úkol. Jsem rád, že jsi tady. Co se děje? Strýček, pan Hanuš si nás zavolal. Obávám se, že mi zas hodlá promlouvat do duše ty jeho moudra. No nic, neme. A co s tím? Já s tím? No jen se nedělej, jedeš v tom se mnou, od té nehody na lovu. Dobře, tak asi můžeme vyrazit, ne? Čím dřív to bude za náma, tím líp. Přijď ráno, Hanuš už bude určitě spát. A teď rozhodně budit nebudu. Dobře, přijdu. No tak já tady počkám, hoď 3 hoďky, to by mohl už být zhoru Hanuš. Zvědavé, co se dozvím. Co se dozvím pěknýho, už teď jsem zvědavé teda. Už teď jsem zvědavý. Co pak, jako, jedna, že by nás zase někam poslal, a jelikož jsem ho minule zachránil, tak mě tam pošle s ním znova. Tak, no asi máš. Mimochodem, připravil jsem ti do truhly nějaký starý oblečení. Tak si to obleč. Radši půjdu takhle. Ale půjdu radši takhle. Jestli mi chceš dělat ostudu. Měl bych se hned. Jo, já mám zase hlad, jo, tak já musím zase. Nevypadá to moc hůř než on? Můj svěřenec a jeho doprovod. Strýčku. Můj pane. Doufám, že jsem vás od něčeho nevyrušil, pánové. To ne, strýčku, my jen... Třeba od chlastačky nebo od kurvení. No? Třeba jste měli napilno. Děláním bordelu a mlácením mých poddaných. Ne, to byl jen... Syndrosmen... Jindřich je stejný blb jako ty. Ale díky bohu není můj svěřenec. Co to mělo, Hergot, znamenat? V tomhle kraji žijou lidi, který makej od rána do večera, aby měli co do huby. A abyste se i vy mohli nažrat. A pak se na tebe, Jane, svýho pána, a vidí vožralýho budíš ničemu. Ten chlap, co jste mu včera dali přes držku, je novej strážnej v městský hlídce. A dneska ráno nemohl kvůli tý bice nastoupit do služby. Byl si tu stěžovat richtář a mohl jsem mu snad říct, co si o tom opravdu kurva myslím, kurva! Ach jo. Jak bych pak vypadal? A jak ty? Takže jsem tady seděl jak blbec a poslouchal jsem jeho brekot. Možná si myslíš, že jsi tady pán a všechno ti projde. Ale to se sakra pleteš, hlupáku. Každý pán je pánem jenom tak dlouho, jak dlouho mu to jeho poddaný dovolej. A nemusím ti asi říkat, že místní nejsou z vyhlídky na tvý panování nikterak nadšený. Tohle bylo naposled, táčku. Ještě jednou a pošlu tě za tvojí matkou na polnou. Ať si tě třeba převlíkne za ženskou a provdá do UR. Víčku, ten Slavoj se mě pokusil zabít. Co jsem měl dělat? Ale prosím tě. Ani se mu nedivím, když si osahával jeho děvče a urážel ho. No, to je pravda. Jenom nekňorej mi tady, Ježiši. Začneš za svý činy nýz odpovědnost. Mám pro vás práci. Ta vás snad udrží dál od průseru. Objevil se tu pan Milotras Olešné. Znáš ho? Není to bratranec Bernarda? Je. Přijel se zbytkem svojí družiny a hledá útočiště. Je těžce raněnej. Co se mu stalo, pane? Jeho tvrz, Olešnou, přepadnul jistý Wolflin z Kamberku. Milota ho pronásledoval skurač k Neuhofu a nakonec se střetli. Ale bohužel to pro něj nedopadlo moc dobře.
Wolfin z Kamberku? To mi něco říká. To je další příbuzný pánů Solešnice a taky bratanec Bernarda. A Miloty. Mají trochu složitější rodinný vztahy. A do toho mě nic není. Každopádně bylo by lepší, kdyby si je vyřizovali někde jinde. Co máme udělat, pane? Běžte za Bernardem na nádvoří. Dostal zprávy o tom, že Wolflin vyplenil u Neuhofu další statky. Takže sbírá chlapy na výpravu. A pozor. Přece jen je to rodinná záležitost. Možná zatím je víc, než se zdá. Důležitý je, aby ten neřád otáhnul pryč a pokud možno bez krve prolití. Nemůžu si dovolit ztrácet muže. Všechno jasný? Ano, pane. Dobře, stříčku. Tak běžte. No, tak to je teda velkolepý. Opravdu. No. Raubritter? Proč mě zase prohlížíš? Co? Kvůli bezpečí. Já kvůli mě... No. Co to sakra je? Tohle všechno je krat. Teď můžeš domnit. Co se mě... No tak to ne. To ne, to ne, to, to, to ne, to, to. Tak to si rychle načtu, tyjo, jestli jsi měl u sebe něco a teď mě to všechno čornul, tyjo, tak to vůbec. Já mu radši zaplatím. Tady zastav, musím tě prohledat. Já ti zaplatím, kamo. Co se děje? Ať ti pla... Co, klidně 23. No tak běž. Dík. Co mám u sebe krádený? Je to, co mám na sobě. Aha. A jak všechno, když mám jednu kradenou věc? Jo, takhle. Aha, jo. No tak ne, nemám jednu kradenou, no dobrý. Takže co? Každopádně, jaký quest mám? Jo, jdu jsem taky. Dál se zatím parchatem přes půl kraje a pak ta šarvátka. Hodně chlapů mu tam zařvalo. Jo, tak. To je koho kuň toto? Je to, je to Bernarda kuň. Aha, kde je Bernard? Tady je Bernard. Tak, je to Bernard. Tak jaký mám jich věc dělat? Já, tak já půjdu ten Raubiter. Jdi to Bernardem. Začne ten Bernard. Mluv přidat. Pan Ptáček taky. Tak do sedla, mladej, a jedeme. Můžu se zeptat? Situace? Jaký je, Han? Nestěžuju. Aha. Díky. To není to, co jsem myslel. Fajn. Nemoje kobila. Tady je. Pojď sem. Pane Ptáčku, budu po tobě chtít, aby se zdržel zpátky. Na to zapomeň, Bernarde. Nejedu na vejlet. Han už mě poslal tu věc vyřešit. A já to vyřeším. Hoši, vy jste ho tady zabugovali. Já tím jenom myslel... Já. Ale zapomeň na to. Hoši, vy se necpete do té branky tady, tak to je. Tak nějak. Máme společného praděda Urbana z Olešné. Wolflin patří k vzdálený větvi našeho rodu, která je... No, řekněme, že nám nedělá dobrý jméno. Já ale slyšel, že Wolflina z Kamberku pověsili někde ve Slezsku. Tak počkejte tady, já jdu rychle koupit sídlo. Pozdrav, pán. Jo, super, čau, díky. Nějaký fakt dobrý jídlo, ale. Víno nechcu. Co má dobrou nasycenost, odpočatost. Sejovice ty si taky koupím. Nemáš tady něco tyho, co ne, co mě nesnižuje. Odpočatost, už taky mám nízkou. Co si vezmu zákové maso. Já si vezmu tady slaninu, no. Jedem. Tak teď se ještě rychle najím. Dobrý. Najezenej. Tak hurá dohnat skupinu. Ať se okol se přede mnou, tak to je v pohodě. Já vlastně ani nevím, kam jedem. Tak hukaš.
zlo, Bejtmane, a radši mi to pověz. Konec konců, na každém šprochu pravdy trochu. A od nikoho z rodiny jsem o Kamberských ještě nic neslyšel. Tak dobře. U nás doma se o příbuzných z Kamberka vždycky mluvilo šeptem. Když přijel Wolflinův otec Vilém, je mi skoro stydno to říct. No tak nestyď se, hejtmane. A povídej. No, služební se ho tak báli, že se raději schovali v seníku. Otec je nechal vypráskat, ale ani tak si nedali říct. Báli se, že je Vilém prokleje a není divu. Aha. Strýc Vilém měl obličej tak znetvořený, že se lidi po tajmu křižovali. Jako kluk jsem se ho taky bál. To měl z války? Ne, tak se narodil. Jeho matka si nechtěla Vilémova otce, teda bratra mýho děda, vzít. A ani mu povít děti. Takže údajně se spřáhla s vědmou, aby jí outěžku zbavila. Jenže nakonec měla paterčata, umíš si to představit? 5 dětí se jí narodilo za jednu noc. Aha. Ježiši Kriste. A to není všechno. To byla dobrá reakce. Dožili rána. Jenom to nejmladší, který bylo znetvořený. Vilém. Ten to přežil. Říká se, že vědla jí potkla a místo toho, aby jí outěžku zbavila, prostě čeká kůň takovej pěknej na cestě. Vilém to nes celý život těžce. Zajímavý. Když byla jeho žena těhotná, nechal její lůžko obstoupit 7 fráterama. Stejně to nezabránilo povídačkám. A navíc se mu narodil Wolflin. Vypadal normálně. Ale bylo to naprosto neskrotný dítě. Krásně, že z toho nevyrost. To ne. Pár let naspátek se Wolflin... Ty brďo, jeď! Se tady zaseknul o pár šutrů, to už není možný. Jeď, jedem. Hele, ježdocí nový perk, no tak skvělý. Tak co tady máme? Válečný kuň, žokej, ukáže žokej. Kuň tě mimo boje nikdy nezadí, bohřivá. V straně, tak když se zraněn, běhá rychlej, válečný kuň. Chladnokrevník. Tak já si dám žokej. Pak si dám něco dalšího tam uvidím. Mimo bojně nikdy nezhodí, to je skvělý, to se hodí. Co tam klábosí Bernard? Zpomalte! Proč? Tak to z něho dost přesvědčivěj, že ty báchorky, co mi povídali kůmy. Poslal jsem je na výzvědy. Tak ještě, že si s nima jedeme, poradit mi. Tomáš Recht. Pojeďme. Musíme rozbít stábo. Jo, takhle, to jsou zvědavé naši, jo. Vrať se sem. Nemůžeme je tu takhle nechat. Ano, hejtmane. Aha. Tak oni poslali na výzvědy a oni tady skončili oběšení. Tak to asi nepůjde úplně po dobrým. Ten tady, ten problém tady s těma asi nepůjde úplně po nejvíc po dobrým. No tak co, a oni budou tady možná dole? Ne, tak ne, tady jsou jenom uhlíři. Ten zjedej, kam vlastně jedem. Ale jestli ti, co je pozvolali na výzvědy, jsou v oběštění tam, tak mi řekni, kde oni mají tábor. Tady nás zpět prostě neprojede na nás přes tady ten most jako hoši. Jsem teda zvědavej. Teď asi doprava, co? On to nevede taky. A už jdem a. Tak jsme tady. Bernarde. Buď zdrav. Tak co? Pověz mi, pane, proč ten Wolf... To, že je někdo tvoje rodina, ještě... Takže máte s tím Wolflin... Vlastně ne. Wolflin je rabiát, zmetek a lapt.
Prokletí? Jaký prokletí? Přesně jak jsem řekl. Wolflinův děd si vzal Barboru z Auglicu. Jenže místo toho... Jo, to říká to. Jo, to říká. Já, Wolflin a Milota máme společně... Jo, dobrý, to je to. A co teď? Musíme co říkal po cestě. Zjistit, kde se schovávají. Podle mých spíš, takže by bylo dobrý se tam jít podívat. Já vyrazím. Jeden je kousek nad Dojhofem, hned u... Dobrá. Pozor. Několik, jo. To znamená kolik. Jeden, dva. Dva statky, jo. To by bude někde mezi nima, ne? A do prvně na Bčko, to je nejblíž. A nebo víte co, to necháme až na příště. Ať to máme nějak, no takhle aspoň dohromady. Takže dneska jsme prostě oběhli ty změny a tak. A příště se budeme věnovat plně už hře. Takže to bude pro štíru všechno. Doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, zanechte odběr, like a koment, jako vždy. A uvidíme se u dalšího videa. Takže čau čau.